Dobrý den, vítám vás u našeho zřejmě dodílného pořadu Za křoví. V tomto pořadu jde o to, že já a kameramanka budeme jakoby skrytá kamera, zatímco naše volavka, říkejme jí paní X, se sejde s našimi známými, kteří o tomto nebudou mít ani ponětí. Cesta povede mi kolovem od zastávky u parku až po zámek. My, tedy já a kameramanka, budeme schovaní na různých místech a budeme čekat, co zajímavého z kluků vyleze. Poté to chceme umístit na Facebook a proto, i když to všichni poznáte, nebudeme zveřejňovat naše jména. Chceme upozornit na jednu profilovku, která se nám na Facebooku obzvlášť zalíbila. Je na ní napsáno: nemám profilovku, protože Agnes je blbec. Děkuji za pochopení. Zároveň se chceme omluvit sledovaným, protože potom to budou asi hodně naštvaní. Chtěli bychom ještě podotknout, že na tomto videu bude označen i Ondřej Tichý, takzvaný Ticháč, i když se to vůbec neobjeví. Je to proto, že ho chceme naštvat. Příjemnou zábavu. Jdi. Na ten kopečku. Jo? Jo. Já tam nevidím. Jo, ne, na nebi jsou lidi. A jo. Tak to jsou fakt amatérský záběr, to vůbec nedáme. Tak dívej, jak je to daleko. Hej, podívejte se na náš rejs, protože prostě tady ho necháme chladit, když to vůbec nechladí. Hej, nemají být náhodou skrytý kamery amatérský záběry? Možná, ale ne až tak amatérský. Tak si to zkus přiblížit. Tak zkus. No, tak. Pojďme si nějakou písničku. Co to je? Bobík mě nedostančil. Trapas. Hej, můžou šít, tyjo, tady je to fakt nudný. Tyjo, tak on ani nepřijel, tyjo. Přijel, už 5 minut tady je. Pokud měl tam to zpoždění, jakože měl, protože integrované linky nejsou zrovna 2x spolehlivé v České republice. Teď to jede. Já budeme krát. Voldemort. Geniální záběr. Harry Potter. Hej, vole, nástupiště 900. To snad není, ne, ty vole, seš piča? Hej, to já fakt jako nevím. Seš piča? Taky mají kameru. Náš Mikuláš, hej, tam se natáčí. Hej, oni tam něco natáčí. Počkej, hej, kam jdeš? Hej, oni tam něco natáčí, tak to máme úplně super reportáž. Hej, tady je ten strom. Hej, trapnej strom. Hej, dítě. Dítě! To je jeho tatínek, sakra, jdem pryč. Pán. Jaký tár? Pán. Je pán. Takže tár. A lidi. Hodně. Fakt super. Natáčí. Já nevím. Fontánu. Jo, počkejte, ten film, na který jsem koukal. Fontána. Velký pták. Česká televize odjíždí do hoje. Neodjíždí. Česká televize, vidíte tady, Česká televize je tam napsaná. Vidíte to? Jo, dobrý. Dívej, co tam je. Co? Ten červený ten? Jaký červený? Co nevidíš? Jo, ta kedlubna. Teda. Hej, červenou kedlubnu jsem si životě neviděla. Mikulov je tak krásný. Až se mi z toho chce brečet. No, jasně. Jsou nějací lidi. Víš, co tady mám? Ne. Papír a nepamatuju si, co je na něm napsaný. Zajímavé. Recept! Nejdou. Hej, počkej se. Nejdou. Uděláme střihy jako Kazma. Ty jsi Kazma. Já jsem Kazma. Hej, tak natáčím. Koho si vezmeš jako hosta?
tady bych právě teď chtěla vzdát poctu Kazmovi, protože je to prostě borec. A pokud se na toto video podívá, jakože asi ne, tak teď to bude prostě dobrý. Teď jsi mluvila jak Eva Farná. Tak znova. Takže, jestli jsme na toto... Ne. Teďka bych chtěla Kazmovi vzdát hold. Poctu. Protože je to prostě borec. A teď si rozpustím vlasy. Dobrý. Rozpustíš vlasy. A táčí to? Ne, počkej, teď se musím upravit, takže tady se vidíme, jak byste. Tak. Dobrý, já myslím, že to vyšlo. Já mám takový vlasy normální, protože já jsem plný dement. Já se vidím, počkej. Já to podržím. Kristýnka se taky upravuje vlasy. Já nevidím. Hej, jestli jdou sem, tak je normálně zbiju. Oni tady nejsou. Běž to zkontrolovat. Teď nikde nejsou. Co tam? A vypadá krásně. Nevím. Pardon, že je to tak roztřepaný. Hej, kdo to je? To je Parasite. To je Němec. Pítle. Ojku, luxus záběr. To je něco. Hej, my jsme je dostali prostě. Pažba. To je Bára Mikesková. To není Bára. Jo. I proto ji máš pořád ve snech. Já jsem to věděl. Hej, tam je Němec, já s nima nikam nejdu. Ty jo, taky ne. Pak uvidí, jo. Čekaj, já jsem vidím. Hej, musí tam být i Němec. S tím jsme nepočítali, máme lepší záběr. Slyším, Hej, já neslyším. Já taky no, tak to nemůžeš tady slyšet, ne? Třeba to na té kameře taky nebude. Hej, ta holka, co má hlavu za tím stromem, to je Karolína, jo, abyste věděli. Chci říct paní X. Ještě ten smích slyšel. Neslyšel, se nikdo natočil. Paní X. Hej, pak to vypípneš, jo, tu Karolínu. Hej, pak to... Jo. Můžu udělat něco. Hej, ty vole, nevím, co normálně asi řekla. Právě jsme zjistili, že dívka, která byla označována jako Bára Mikesková, nebyla Bára Mikesková, ale Kristýna Růžičková. Po našem tak 10sekundovém pátrání jsme to zjistili. Hej, teď můžeme zdrhnout. Potom už nemůžeme. Maky. Někdo volá. Mamka. No, mami? Takže chtěli bychom jenom upozornit na pár omylů, které jsou vyskytly. Za prvé, tam ta holka nebyla opravdu Bára Mikesková, byla to Kristýna Růžičková. A za druhé, ten kluk, jehož jsme označovali, v tom modrým tričku to bylo, jehož jsme označovali za Radka Němce, tak to nebyl Radek Němec, ale Matyáš Svozil. Ten je ze sekundy, mě to zajímalo.
takže jenom těchto pár umyvů jsme chtěli upřesnit. Ono na to dálku to bylo fakt jako špatně vidět, jo, a jinak to bylo roztřepaný, takže tak a teďka je musíme najít, protože jsou to úplně blbci a normálně prostě utekli. Karolína utekla. Prostě, takže teďka je musíme najít. Vůbec nejsme domluveni, kde by byl další start, takže i my jsme blbí. Ale tak snad se nám je podaří najít. Rozluce. Pokud... Dobrý?